bite. Bam. Já jsem mohl to hrát, tak můžeme hrát už. Kde jsem? Moje jméno je v Robloxu Good Roblox Goji. Já jsem to vám ukazoval. To bude žralok. To bude se mnou. Všech, abych byl se mnou. Všechny mají být se mnou, protože já jsem youtuber. Pak já budu jeden. Ať to mám všechno bílé. O ne, teď to bude nejtěžší. Žralok vyjíždí. Ne. Dobrý den. A to je těžký. Ne. Ona mě vidí. Jedeme. Střílejte. Tamhle. Na. Nastřílejme po ní. Já jsem už zastřílel. Trošičku. Jo, teď jsem žralok. To je takový rán, když nikoho vidím. Já jsem žralok. Jo, teď vím, jak ovládat, to je lehký. Jedeme! Mega. Kam jedeš? Mám tu zpět. Čau, žralke. Kdo to vidím? Ještě nikdo je tam. Kde je ještě někdo? Žralok jede! Kde jsou ještě lidi? Jak umím plavat. Co dělá? Wow! Já myslel to. Teď v noci nic se vidím. Kde jsou? Já nevidím. Ta nikde střílej. Zase to je.
stezali, tak lelka. Já ji potřebuji sežrát. Já nevím, kde je to. Žralouk, jsem žralouka. Co to je? Tak já taky budu dělat. Pa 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 pa. Boom, ty jediný, kdo ví, byl Tantana s Hasima. Hasima. S Hasima vyhrává. A kde jsem? Já budu asi s nikým. Já mám 40 zoubků. Vy to nevidíte, ale vidíte. Já mám 40 zoubků. Dobro to bude. Zase on? To je podvod nějakej. Ke mně, kdo půjde ke mně? Kdo půjde ke mně? Tak jo, já půjdu k tobě. Půjdu k tobě. Ještě! Spíš asi tenhle ten bude lepší. Kdo bude vládat lodi? Lodě. Já jsem tady kapitán. Kapitán Amerika. Kapitán Amerika, Vystoupí žralok. Ty budeš tady kapitán Amerika. Ne, já budu tady kapitán Amerika. Jedeme. Já to neumím tak ovládat. Já neumím ovládat. Ale to nebyl žralok. Jedeme. O ne! Au! Pistol! To je mě. Kde je žralok? Já jsem jedinej, kdo vyhrál. Já mám kam dojet. Tady. Jdu tady. No, dostavej. To je sekretní místo, já jsem našel sekretní. Jo, já jsem ji skoro zabil. Já už nemám žádný patrony. Kam plaveš? Už nic nemám. Sekretní místo, ukrytní místo. Já jsem umřel, jak to, že jsem umřel? Kam letím? Někam letím. Mě někdo zvedne. Koukáme. Co? O ne, já chci vyspat. Mňam,
To bylo dobře. Tak rychle, já vám rychle ukážu moje jméno. Tady moje jméno. Jak vidíte, tohle to je moje jméno, tohle ten moje skin a tyhle ty jsou moje kamarády. Jo, můžete být v mojím kamarády. Friends. Jdem zás do té hry. Готово! To je za neviditelný žralok. Když už bude konec, až zabiju tu. Já jsem hacker. Já jsem velký hacker. Tak, máme napsat. Jak něco napíšem. Jaký mám jazyk a píšeme I'm beautiful. Píšeme I'm oh to bear or to bear agent. To je napsané I'm YouTuber against me. To znamená, já jsem YouTuber against me. Video. Napíšu video. Video. Ne. Enter. Jak se jmenuješ? Mem super. Kde je ten Mem super tiger. Super tiger. Kamaráde. Chci, abych byli všechny v kamarády. Ku mně jdou kamarády hodně! Tak, s kým půjdu? Ke mně. Jděte ke mně. No já budu sám, protože nechci nic se mnou někdo být. Tak jo, zase budu mít No, já jsem u toho ostrova skoro. Nebo ne, nejsem.
Já jsem někdy hrál a vy nevíte, co se stalo s mojí lodí. A takhle. Oh no. Ale yes. Já jdem za tyhle ty lodě. Já pomůžu ti! Tam ještě někdo žije! Rychle, já ti pomůžu! Záchranka! Záchranka! Tady! Jo, já jsem již žil! Pro Roblox Goji. Proč jsem Roblox Goji a ne Good Roblox Goji? Já jsem byl pro Roblox Goji nebo Good. Uvidíme, jak bude dělám video. Myslím, že to bude... Agent... My... Video. Kdo bude se mnou? Tyhle ta je hodně dobrá. Nebo tato. Já budu tyhle ty. Kdo půjde ke mně? Dobře. Ke mně nikdo. Proč jde ke mně nikdo? Ke mně. Jo, máte box. Dá, já budu jako vždycky sám. A kdo to věděl? Já to věděl. Kde je moje loď? Já nechci být tady. Kde? Tady budu. Jak budeme jet? Já mám 60 zoubků. Co děláš? Jak ovládat? Já mám... Asi na druhou. Jedu ke mně. Tak všem čau, já jsem byl Agent Me, dejte na to video like a subscribe. Všem čau, Agent Me, Roblox, Shark Bite.